jsou hodně poctiví, dobře blokují střely a hrajou rychlý hokej, co se týče bruslení, umí dobře bruslit. A šikovnost, prostě jsou šikovní ty hráči, chytrý. Jsem přišel do Švédska v 15 letech nějak, tak asi bych řekl, že ta disciplína tam ve všem, prostě jak mimo hokej, tak a mimo let, no, tak taky na ledě. A disciplína, poctivost a příprava jak na trénink, tak na zápas. Celkově tyhle věci okolo a samozřejmě, že jo, profesionální přístup od všech, takže a to bych asi řekl, že je základ, no, a pak samozřejmě a konkurence a tlak tam je, no, takže ty hráči to cítí a už takhle od malička, jako, nebo od těch takhle, já tam přišel v 15, já si myslím, že oni už takhle měli pár let přede mnou, už jsem, když jsem tam přišel, tak jsem je viděl a říkám, že to je neskutečný, no, takže a bych asi řekl, že to je taková takový ten základ. Švédsko, no, tak u mě určitě asi Linköping, no. Já jsem tam jako vyrůstal, takže musím říct, že celkově jako ty lidi, jakoby, co tam znám, a kamarádi, prostě celý stav Linköpingu, trenéři a ta hala, prostě tam jsem strávil nejvíc času, že jo. A pak je to město, no, já se tam mám strašně rád, já tam se někdy vracím a takže když slyším Švédsko, tak asi první Linköping se mi, no. Můj první na mistrovství světa, no, tam jsem. A tam jsme vlastně vyhráli 4-2, což bylo super a se povedlo dát dva fíky, no, takže já jsem byl moc spokojený, navíc ty kluky některý znám hodně, takže vždycky to je takový vyhecovaný, tak proti většině jsem hrál už a některý s některýma jsem i hrál v týmu. A tak je to vždycky takový speciální moment hrát proti nim.